Také vás někdy bylo zadek na kole a chtěli byste vyzkoušet pohodlné cyklistické kraťasy s kvalitní cyklistickou vložkou? Já jsem za roky cyklistiky vyzkoušel řadu značek, ať už to byly třeba od Nike. Výbornou zkušenost mám taky od Kalaše, velice pohodlné. V neposlední řadě jsem nedávno testoval i kalhoty od Gobiku, tohle je limitovaná řada, konkrétně jezdí Alberto Contador, velice pohodlná vložka, příjemný materiál, případně od Sportfulu taky velice pohodlné kalhoty a cyklistická vložka. Ale vždycky jsem slýchával, že nejlepší kalhoty úplně jiná generace a level má ASOS. A tak jsem se rozhodl, že letos kalhoty pořídím a otestuji přímo na sobě, abych si mohl ověřit, co je lepší a zda se investice vyplatí. Takže pojďme společně nakoupit a uvidíme. Máme nakoupeno přímo od ASOSu. Konkrétně jsem si vybral model kalhot Cento, které jsou určené pro dlouhé cyklistické výšky s tou nejpohodlnější vložkou. Tak, krásné balení s cyklistou. Kraťasy mají takto řešeny kšandy, ale co je na těchto kalhotech nejzajímavější a obecně od ASOSu, jejich speciální vložka, která není přišitá po celém obvodu. Tento model má zvýšenou výšku, takže ideální pro dlouhé cyklistické výšky. A pány potěší a dámy možná zaujme v přední části, jak říká Petr Benčík, byteček pro kukačku, což velice zpříjemňuje větrání v přední části kalhot. Materiál na první pohled velice kvalitní a mně nezbývá, než kalhoty otestovat přímo na kole, tak jdeme testovat. Máme dotestováno. Ujel jsem několik desítek kilometrů na mých několika silničních kolech a co říct ke kalhotům Cento. Velice příjemný materiál, krásně drží na stehnech. Dokonce je takový stretchový, trošku mi to připomíná kompresní materiál, který znám třeba z triatlonových kalhot. A nejdůležitější, co by asi každého zajímalo, je pověstná cyklistická vložka. Přední části dokonale větrání, to už jsme si představili v úvodu. A co se týče v zadní části, tato vložka pro dlouhé výšky, tak musím říct popravdě, že mi přijde docela srovnatelná, co se týče vlastního pohodlí a sezení na sedle, jako znám třeba upříklad u kalhot od Gobiku. Kšandy všechno perfektně drží, nic netáhne. A závěrem, co mi vede k takovému zamyšlení, je to, že opravdu je důležité si vybrat také dobré sedlo. Já jsem testoval na třech kolech, kde mám nepatrně odlišná sedla a zrovna zde na tomto sedle ne tak často jezdím a proto jsem po třech hodinách už docela ten zadek cítil. Každopádně kalhoty Cento od ASOSu vám mohu doporučit a věřím, že s nima budu i nadále spokojen.